tradičné speciality pro mistry i kuchařské začátečníky. Je tu mňam. Každý den něco nového pro vaši kuchyni. Jdeme ochutnávat. S Danielem Popálem v pořadu Mňam a ne Prima Vařečka. Čupky hubky do kuchyně. Ať s námi ještě stihnete uvařit večeři od pondělí do neděle v 17.30. Co vlastně dělal Jörg Haider u Saddáma Husajna, každý říká něco jiného. Po Guldenu to má za sebou už i irská libra. Uvidíte, díky čemu na olympiádě padají rychlobruslařské rekordy. Ve světě 2002 i princezna Margareta a její život a Slobodan Miloševič a krev na jeho rukách. To vše a ještě víc. Svět 2002 v neděli v 9 na Primě. O tom, jak stát utrácí desítky miliard z naší kapsy, o daních, nákupech, životní úrovni a nervózní politice, budou hovořit poslanec KDU-ČSL Miroslav Kalousek a předseda klubu ODS Vlastimil Tlustý. V nedělní partii s Jiřím Podzimkem v neděli 1 hodinu popoledni. Hezký sobotní podvečer u sledování Prima televize. Jak se z pohádkového prince stala kouzelná zlatá rybka? I tak by se mohla jmenovat následující reportáž. Honzo, já jsem si tě dneska pozvala k rybičkám, víš proč? Protože si budeme povídat o zlaté rybičce, kterou ty velice dobře znáš ze Splněných přání. Potkal ty si někdy zlatou rybičku, nebo bys ji chtěl potkat? Tady jsou krásné rybky, dokonce některé vypadají i jako zlaté, nicméně já mám jednu jedinou speciální a to je kouzelná rybka. To myslím, že tady neseženeš. Ty máš doma? Ne, já ji mám tak jako schovanou v takovém speciálním studiu televize, kterou ty moc dobře znáš. Když je tam ta zlatá rybka ve Splněných přáních, je štědrá? Já si myslím, že zlatá rybka, znovu musím připomenout našim divákům, že pořád ještě nemá jméno. To je zvláštní docela, my stále říkáme moje kolegyně, moje společnice, prostě kouzelná zlatá rybička. Já si myslím, že je štědrá tak, jak většinou zlaté rybky bývají. To znamená, že plní všechna přání. Utkvělo ti něco nebo někdo z natáčení v paměti? Tak většinou jsem nesmírně překvapen, co všechno lidé zatím, aby si mohli nechat splnit přání, co všechno dokáží. Přátelé, kdybyste viděli třeba jednu dámu, která se nechala vytáhnout padákem na navijáku a spouštěl se k zemi. Dáma, která přijela z mostu, velmi upravená, něžná, skutečně jako na úrovni, vrhla se do bána, bojovala prostě se zápasnicema v báně. Já jsem netušil, sama potom musela lehce od bána ještě zase jet autobusem zpátky do mostu. Takže mě spíš tam utkví samozřejmě různá přání, ale co všechno jsou lidé schopni podstoupit. Co třeba tobě ve všedním dni udělá radost, co tě potěší? Víš co, mě jako potěší, když se ráno probudíš a nic moc tě nebolí. Říká se, že od jistého věku, když už vůbec nic nebolí, tak to už je plný konec, to už je člověk po smrti. Nicméně, když je prostě pohoda a hlavně, když jsou všichni okolo zdraví. Já si myslím, že nevím, jestli by to zvládla i zlatá rybka, ale to je většinou také jedno z přání, které asi tajně přeji. Splnit přání si můžete i vy, kteří toužíte po kuchařce našeho pořadu Mňam a ne Prima Vařečka. Stačí jen, když mi napíšete nebo namalujete, který z našich hrdinů má k smrti rád housky se salámem. Pište na adresu televize Prima na Žertách 24 Praha 880 00. A do rohu obálky nezapomeňte připsat heslo soutěž. A teď tu mám pro vás malou pozvánku na zítřejší ráno. A to nejen pro milovníky cestování. Pokud vás zajímá, co se děje ve světě, podívejte se zítra na magazín Svět 2002. A samozřejmě pro vás budeme mít spoustu zajímavých reportáží, takže jen namátkou. Ukážeme vám olympijské medaile, podíváme se na karneval do Benátek, navštívíme proces se Slobodanem Miloševičem a zmapujeme také zákulisí velmi podivuhodné a zajímavé cesty předsedy svobodných Jörga Haidera do Iráku. Také vám ale ukážeme zcela nový sport, jmenuje se Ice Cross a je to jakási kombinace rychlobruslení, hokeje a mnoha dalších sportů. O tom, že se jedná o pořádně tvrdou disciplínu, se ale nejlépe přesvědčíte sami, když se budete zítra dívat na Svět 2002 v 9 hodin ráno na Primě.
Rád cestuje i Miroslav Horníček, se kterým jsme si povídali před natáčením jeho benefice na prosluněné Krétě. Přátelé, se, co mě na moři láká. Především ta dálka nádherná, která se rozprostírá před člověkem a která se svým způsobem podobá hudbě a umění vůbec. Ta šířka, ty barvy, ta mohutnost toho vodstva, bych řekl, tak to je něco, co mě dlouho, dlouho lákalo na moři, ale poznal jsem ho až pozdě, až ve svých 30 letech. A tam nás přijal jakýsi Josip Puchariči, který nám na terasu přinesl šunku, tedy pršut jejich, crno víno, červený víno, sýr, ovčí sýr. A tam jsme poseděli, pojedli, popili. Vrátil jsem se tam asi po 3-4 letech a ten Puchariči mě strašně vítal, ale strašně objímal. A já říkám, co je Josip, co proč? Jako... A on říkal, od té doby, co jsi tady byl, tak všichni Češi, kteří tady byli, tě znají. Ty jsi slavný. No a po dalších letech tam jela Heda Hošková, která s náma zpívala z bratry Draxlery. Říkala, že je z Prahy, Praga, Československo, a že je zpěvačka, glumačka, herečka. A tak se jako povedla a on to postavil ty konve a povídá, Československo, Praga? A říká, já. A říká, a znáš Horníčka? A říká, myslím, že omdlím. Vysoko v horách na Makarskou se mě zeptá, chlap, jestli tě znám. To neznamená, že bych nerad nebo nechtěl vidět některá místa ve své vlasti, která jsem ještě neviděl, anebo která jsem viděl, a chtěl bych je vidět znovu. Já prožil klukovská léta třeba v Klatovech, kde jsem poznal takové první studentské lásky. Nikdy jsem například nebyl v Telči, ačkoliv mě sám starosta Telče, když jsem tohle prohlásil v televizi, tak mě pozval na návštěvu Telče, já tam ještě nebyl. Takže to jsou místa, která bych u nás chtěl vidět. Já jsem měl to štěstí v životě, že jsem se potkal s několika velkými herci. Jednak při festivalech v Karlových Varech a jednak i při festivalu v Cannes. Takže jsem poznal několik takových velikánů. V Karlových Varech třeba. Stál jsem před hotelem a najednou přijelo obrovské americké auto. Já koukal překvapený, vystoupil Henry Fonda. Já byl úplně šokovaný, protože když přijížděla bulharská nebo sovětská delegace nebo rumunská, tak jsme chodili vítat s květinama na letiště a tady toho Fondu nikdo nečekal. Tak jsem k němu vyšel a s drzostí sobě vlastně povídám francouzsky, patrně francouzsky. Soyez bienvenu a Karlovy Vary. Jo. On mě podal ruku a řekl si, aha, to bude místní blázen. To je on. Benefici Miroslava Horníčka můžete sledovat v neděli v 15.15. Miroslav Horníček je bez pochyby stálicí na televizních obrazovkách. Já vám teď představím mladou dámu, na kterou si u nás teprve zvykáte. Já sportuji vlastně od malička, já jsem začínala sportovní gymnastikou, když mi byly nějaké 4 roky a pak to přišlo přes takový ty jazz gymnastiky, tance a podobně. A teď vlastně jenom rekreačně, tak aerobik, plavu, občas zajdu do posilovny, abych jako udržela tu pevnou linii. A baví vás to třeba v posilovně? No, v posilovně zase tolik ne, to opravdu je čistě účelová záležitost. Já mám ráda takový ty hravý sporty, takže já mám ráda třeba squash. Mm-hmm. Začala jsem hrát tenis, občas bowling. To třeba takové ty adrenalinové sporty, jak se říká tam. Bungee jumping. Já bych to možná ještě zkusila, ale mám strach, že tam někde selže lidský faktor, že to nevyměří a dopadnu jak ten jeden náš známý moderátor. A vím, že to nebyl jediný případ, snad jediný známý, ale nestalo se to poprvé ani naposledy, takže to mě ani neláká. Mně připadá zbytečná
strašný hazard. To ještě tak bych zkusila třeba sedět v autě vedle nějakého závodníka automobilového, když už mluvíme o tom adrenalinu. Aha. Tak to bych třeba ještě probla. Ale protože mi to připadá zajímavý, ta rychlost, čeho vzbuzuje taky adrenalin, ale jenom tak si skočit a jen pro ten pocit, tak nevidím v tom nic úžasného, nic zajímavého. Co vás vlastně přivedlo do Primy, nebo kdo, nebo jak to bylo? Pozvali mě z Primy na kamerové zkoušky, asi zřejmě, když Šárka Tomanová, moderátorka, která dělala přede mnou ty aktualitky, tak odcházela do jiného pořadu na Primě. A vyšlo se tady dnes, vítám. Dobrý den. Je to třeba těžké schánět tu náplň vlastně toho vysílání? Pro mě to zatím není jednoduchý, protože já se teprve orientuju v tom. Já jsem si uvědomit, kdo se kouká v dopoledne na Prima jízdu, že to jsou většinou třeba ženy v domácnosti, což já jsem zatím ještě nebyla na mateřské dovolené, takže pro mě to je neprozkoumaná parketa, že to jsou důchodci, to jsem tak ještě nebyla. A tak jako trošičku se převtělit do nich a přemýšlet, co by je asi tak zajímalo. Takže v tomhle tom já se teprve orientuju, ale doufám, že ty aktualitky budou bavit. A to už je pro dnešek opravdu všechno. Přeji vám prima víkend a v pondělí se s vámi těším na shledanou. Záhadný případ na nedělní večer. Potřebuju se s tebou sejít. Otec Dowling a sestra Stephanie hledají skutečný motiv. Zatkli Roberta za vraždu Marcely. Já ji nezabil, otče. Pravdu zná jen sám Bůh. Když jsme to neudělali my, tak kdo? Jaké máte alibi? Viníka odhalí otec Dowling v neděli na Primě. Zhluboka se nadýchněte, ať vystačíte s dechem. V neděli večer se budete bavit od začátku až do konce. Stejně jako zpěváci Jakub Smolík a Aleš Brychta. Tajně vás miluji. Co s tím mám dělat? Pepa. Nikdo není dokonalý. Atraktivní muži přitahují rafinované ženy. Americký film na nedělní večer. Prober se. Kde to jsem? Jsteš v dobrých rukou. Vrátím se brzo. Za žádnou cenu se nevzdá objektu své vášně. Zvrácená láska. Přišel čas. V neděli na Primě. Vánoční hvězdičky budou zářit v minishow na Štědrý večer na Primě. Já nechci být králem. Já chci být... Já sám nevím, co chci. Kuchaři, je v té studánce mrtvá voda nebo živá voda? Uvrnu tě do žaláře. Mně? Co je na světě nejdůležitější? To ví přece každé malé dítě. Naše bažina není pro tvé střevíčky, princezno. Láska. Tak, ty se mně zdáš. Ty se mně hezky zdáš. Tak, ať vás má někdo rád. A nejen na Štědrý večer. Na Primě. Chtěla, aby její popel rozprášili z Rozmanova mostu. Co? Lidská srdce k sobě mívají strašně daleko. Úsměv. Meryl Streep a Clint Eastwood. Tím fotografováním je celou podláznil. Jejich rozdílné cesty na kratičký okamžik spojí medizinské mosty. Nechci to poslouchat, radši to spát. Na Štědrý večer. Na Primě. První dáma české pop music právě vydává výběr svých největších hitů pod názvem Platinová Helena. Album obsahuje 20 největších hitů a volně navazuje na výběr Zlatá Helena. Jako naprostou novinku zde najdete i nový hit Sundej kravatu. Platinová Helena nyní za fantastickou cenu. Zlatá edice hitového alba Pokaždé vychází doplněna o nový duet Karla Gotta s Helenou Vondráčkovou Tak den, který znáte z televize. Zlatá edice alba Pokaždé. Nyní k dostání za 299 korun.
Starejte se o vánoční zážitky. Kupte si Go nebo Eurotel a můžete využít 2 měsíce MMS zdarma. Slyšeli jste to také? Právě vyšlo nové číslo časopisu Recepty Prima nápadů. Exkurze u Drákuly Káji Soutka, Prima chuťovky na vánoční stůl, drátenictví aneb velká kouzla s drátem, květinové symboly Vánoc, nyní s extra dárkem pro předplatitele na stáncích od 17. prosince. Albert má pro váš štědrovečerní stůl výbornou mandlovou vánočku z Delta Pekáren za 21,90. Eurotel má pro vás ještě něco navíc. 10 ze všech našich zákazníků má na Silvestra šanci vyhrát 1 000 000 korun. Upozorňujeme, že tento pořad není vhodný pro děti a mladistvé.